Tak a já ti zkusím vysvětlit, o co mi jde. Mm-hmm. Ty jsi takovej můj nedávný objev, vlastně relativně nedávnej, když jsme si poslali nějaký mail, ale viděli jsme se až na ty Vánoce. A mně přijde, že ty víš, co dělám, ne? Jako, že léta se vlastně, jeden z mých zájmů jsou firmy a trpím tou monokulturou na růst zaměřených takových těch vlastně jako chobotnic. A když potkám firmu, a jste firma, že jo, vlastně? To je chráněná dílna, no. Sociální firma, tomu říká někdo, ale myslím, že si tak neříkáme. No, jste prostě organismus, který produkuje produkty, ano. Něco nabízí, zaměstnává nějaký lidi. A já, když nějaký takovýhle zajímavý organismus potkám, tak mi přijde, že o něm musíme říct světu, protože jste jedním z obrazů firem budoucnosti, myslím si. Víš, tím, jak jsem jako pochopil, co děláte. Tak jsem tě chtěl trošku vyspovídat. Jenom koukal jsem včera na stránky, jak to tam máte skvěle zpracovaný s Peťou, s manželkou. Podívej, co dělají, sázejí stromy třeba za papír, který spotřebují. Nebo ty workshopy, které tady pořádáte. Tak pojďme to nějak představit vlastně nejdřív teda, co jste, jak dlouho existujete, a pojďme to nějak jako rozpovídat. Klemnická, to je chráněná dílna. Zaměstnáváme lidi, kteří se na běžném trhu práce těžko uplatní nebo vůbec. A existujeme 12 let. 12 let. Mm. A naším programem jsou papírenské výrobky, což je už vlastně tehle ten cíl je trošku složitý, protože ta cílová skupina není úplně velká. Ale je pravda, že nám pomáhá to, že ve školách se pořád ještě píše na papír a že existují školy, kterým záleží na to, kde se ten sešit vyrobí a kdo se ho dotýká a jak se ho dotýká. Takže nekupují sešity z Číny, ale chtějí sešity dotýkaný a dotýkaný láskou, a to se tady děje. Ježiš, to je hezký. Takže my jsme začali vlastně jako chráněná dílna, která... Takže asi ještě začátek té chráněné dílny je vlastně taková pohádka, protože většinou ty chráněné dílny vznikají z popudu nějakého altruisty, který chce dělat dobro, ale tady to vzniklo tak, že ta Ráďa, co tady byla předtím, co se tady ukázala, která má Downův syndrom, tak její maminka dělala místo starostku tady na Praze 2 a bylo jí jasný, že Ráďa bude těžko hledat práci, jasně. Takže prosadila na Praze 2, systém zafungoval a tady prostě opravili prostory a pak teprve hledali někoho, kdo by je naplnil. Narazili na zakladatelku Radku Michálkovou, která měla kontakty na waldorfské školství. Tam se vlastně sešity kupovali z Rakouska a z Německa. Byla tady díra na trhu. Takže se začalo vlastně tím. Rozumím. Už chápu, odkud vytrvané. No. Jak jsme se bavili předtím, když jsme zmačkli kameru, že waldorfské školství je hodně o dělání věcí rukama. Zaujala mě ta, jestli můžu jako skákat určitě trošku. Termín vlastně, člověk to furt slyší, ale jsem se nad tím nikdy nezamyslel. Když to slyším z tvých úst, chráněná dílna, co to jako, proti čemu je to chráněný? To je zajímavý, protože já se tady na to ptám dětí, my totiž děláme i exkurze, aby si děti mohly zkusit sami vyrobit sešit, aby věděli, co to je, aby nedostali sešit, který jim rodiče zaplatí nebo škola zaplatí a pak vlastně nevěděli, jak to vzniká. Protože vyrobit ten sešit tady u nás je minimálně 16 kroků, když některý nepočítám, že připravujeme materiál. Takže 16 kroků, 16krát se toho sešitu dotkneš, než ho vlastně vyrobíš. A ty děti, když si to tady vyzkouší, tak je to pro ně samozřejmě úplný zážitek. Jo? Prostě to, najednou se k tomu sešitu chovají jinak. A já se jich tady taky vždycky ptám, co to je chráněná dílna? Víte, kam jste přišli? Co to vlastně, co tady chráníme? Oni mají pocit, že papír a ten dům, ale my tady vlastně chráníme lidi, kteří jsou citliví, kteří jsou křehký, protože oni... Někteří z nich by možná dokonce i na tom volném trhu práce tu práci zvládli, dokázali by chodit třeba někam 8 hodin do práce, někteří z nich. Ale už by nezvládli ten tlak obrovský, nezvládli by asi chování, který někdy asi známe. Když jdeme nakupovat, tak vidíme, jak se chovají třeba k prodavačům, ti manažeři, a to by vůbec nedali. Tady máme dokonce kluka, který zkoušel v knihkupectví, kde si máš představu, že to je vlastně akademické prostředí, a taky to nešlo. No. Takže my tady kromě toho, že těm lidem dáváme práci, tak se hlavně kultivujeme navzájem ve vztazích a je to neuvěřitelná škola. Pro mě to je, já jsem tady 8 let, 9 let, už 10, ještě ani to nepočítám. A no, už 10 let vlastně. A 8 let tu dílnu vedu, tak já vlastně pořád se učím od nich. Protože my máme někdy svoje představy, jak je to nejlepší, a tady dostáváš neuvěřitelnou školu v tom, že rozhodně to nevíš, co je nejlepší pro
pro druhýho. Mně právě tyhle firmy vašeho typu přijdou krásný v tom, že jsou daleko blíž přirozenosti, přírodě, kde základním principem je vlastně ta rozmanitost, že jo, ta jakoby polikultura oproti monokultuře volného trhu, kde vlastně každý je stejný, funguje se od pondělí do pátku, od do, dělají se tam nějaký, že jsou tam ty KPIčka, ty různý korporátní termíny, kdežto tady vlastně se to musí přizpůsobit těm lidem, protože oni jinak by to nedali. Ale mě ti úplně nejvíc teda přijde, že bych ti chtěl skočit do řeči po každý větě. Jo, že... Tak pojďte dovnitř, třeba buďte ale u mýho telefonu, jo. No. Skvělý. Chránit citlivé lidi, mě tím úplně jako jsem se skoro rozbrečel, protože to je něco, co mi pojmenoval Gábor Mata, jak mu vydáváme knížky. Já jsem se narodil taky jako s relativně vysokou dávkou citlivosti, taky jsem musel odejít vlastně z toho, že byl jsem korporátní zaměstnanec a skončil jsem, ještě než mi bylo 30, tak jako relativně hodně nemocný člověk. Protože jsem to prostě nezvládal, takový to jako od do, ten obrovský tlak. A že je to obrovský téma, o kterým bychom se měli bavit, že vlastně víc a víc lidí jsou nemocný, že deprese prostě a rakovina, že jde nahoru. A je to důsledkem toho obrovského tlaku strojového, který je naprosto nekompatibilní s naší lidskou přirozeností a s našimi potřebami. No já ti taky ještě skočím do řeči, jo, protože já si nemyslím, že ten tlak vytváří jenom ta civilizace, jenom ty stroje, ale vytváříme si ho sami, my to jakoby přebíráme z toho procesu. Jo. A ten tlak prostě už ve výchově, je prostě, jo. A já sama jako vím, o čem mluvím, protože jsem taky taková byla, jo, že prostě jsem tlačila na svý děti, asi třeba ne tolik, ale rozhodně jsem třeba neuměla respektovat jejich emoce. A já jsem vlastně učila, pak dělám lektoruju pro ten jeden svět na školách. Teď jsem tady a to jsou všechno místa. Já vlastně, jako bych měla vedení, abych se to konečně naučila, abych tu tvrdost prostě rozmělnila trošku a zjemnila, protože vidím, že to bez toho vůbec nejde. I děti mám takový, že mě to vlastně učí. Jak se říká, že nás děti chodí, přicházejí na svět něco naučit, tak já jsem vlastně, když jsem, já mám 4 děti a chtěla jsem jim dát to nejlepší a vlastně jsem je poznamenala, protože jsem nevěděla, jak do toho. A možná to pořád nevím, ale rozhodně už aspoň vím, co třeba. Nebo vím, že jsem dělala něco špatně. Ale tady se to vlastně učíte. Ta dílna je takový, jak už škola taková je, když k tomu přistupuješ vědomě, tak už škola je takový mikrosvět. Děje se tam vlastně všechno, co se děje ve velké politice, ve velké ekonomice. A to samé je tady v té dílně, která je ještě menší než ta škola. A ty lidi jsou hlavně strašně sví. Takže oni s tebou ty hry nehrají. Oni hrají jiné hry, to zase jako nemá cenu si to úplně idealizovat, oni zkouší manipulovat, ale nehrají tyhle ty hry. Jasně. Jo, tam je to čistý. Tam víš, prostě má někdo Downův syndrom a má tyhle ty nálady a s tím nic neuděláš. Je tady člověk, který přežívá způsobem, který si vůbec neumíme představit, připadá nám to divný. Člověk by měl tendenci mu pořád vysvětlovat, jak by to mělo být správně, ale on má své strategie přežití, které se daleko víc osvědčily než ty naše. Takže tady se pořád vlastně učíš naslouchat. Jaká je vlastně ta škála handicapů? Tady můžeš pár příkladů jenom uvíct. Máme tady, my tady máme právě mix velký, jak věkově. Máme tady nejmladšího asi 25 a nejstaršího už důchodového věku. A máme tady lidi právě s psychiatrickými onemocněními, se různými kombinovanými mentálními i fyzickými jako znevýhodněními, jak se dneska hezky říká. Takže je to takový živý mix. No. Jsou tady lidi se schizofrenií, jsou tady lidi s epilepsií, jsou tady lidi, máme tady jednoho vozíčkáře, 2 dívky s Downovým syndromem, takže opravdu takový jako velký mix. No. My jsme žili dlouhou dobu vedle Jedličkova ústavu a my jsme s nima spolupracovali a tenkrát bylo možná poprvé, když jsem si uvědomil, jak vlastně pro nás, pro tu vlastně většinovou společnost, která se dovede zvohnout do nějaký jedné šablony, jak inspirativní je takovýhle prostředí, protože to byly lidi jako velmi, velmi znevýhodnění a přesto dokázali vlastně plnohodnotně fungovat v tom Jedličkově ústavu. Že tam jsou ty různý provozy, kavárnu jsme tam měli. A tak předpokládám, že tady to bude stejný, že vy vlastně víte o handicapu jeden druhýho a dovedete přizpůsobit si ty podmínky. No, tady tě to vlastně zároveň přirozeně učí to, co jsi říkal ze začátku, že vlastně to děláš s ohledem na možnosti toho člověka, ale zároveň nesmíš podceňovat, jo, protože to je ještě to, že vlastně pro mě, a to už jsem měla, já jsem učila totiž na učňáku, na stavebním učňáku, kam ti přijdou děti už s nálepkou blb,
Jo, prostě. Moc krát slyšeli, neumíš, mlč, neříkej, seď a neruš. Takže oni přijdou tady s tím a já si pamatuju přesně větu, kterou jsem tenkrát říkala Kubovi, to byl prostě prvák, instalatér a pracovali jsme nějak, povídali jsme se, já jsem říkala, Kubo, to je strašně zajímavý, co říkáš. On říká, ne, paní učitelko, já jsem blbej. Říká, no tak teď se slyšíš. A on říká, no pak by znamenalo, že chytrost ve škole je něco jiného než chytrost v životě. To je taková věta, kterou bychom si mohli nechat vytisknout, jo? Protože to tak strašně často všechny... Řekni to ještě jednou. Chytrost ve škole je něco jiného než chytrost v životě. No jasně. Protože to je prostě, a to platí pro všechny systémy, jo? No. Tam to prostě ve chvíli, kdy se rozhodneš, že nějakou skupinu lidí budeš podrobovat jednomu pravidlu, ať už se to týká vzdělávání, výchovy, práce s papírem, je to úplně jedno, a budeš to chtít po všech stejně, tak narazíš. To prostě nejde. Protože každý, když to víme, se budíme s jinou náladou. Už jenom to. No jasně. Takže většinu zbohneš do nějaký šablony a ty slabší kusy nějak odpadnou. Někdo si o sobě myslí, že ale nefunguje trouba. Ani jedno. Ani to zbohnutí nefunguje, jo? Protože ten člověk prostě ztratí sám sebe. Pak tady, teď to známe všichni, jak pak vyrostem. Chvilku něco zkoušíme a pak přijdeme na to, že se musíme najít, co jsme vlastně my, protože už jsme přijali tolik tváří a masek a programů, že už jsme se v tom úplně ztratili. A ten, kdo s tím chce něco dělat, tak však to známe, jo, čím jsme si v životě prošli a jak jsme to museli odbourávat a odhrabávat, aby jsme se dostali k té podstatě. No, takže tady to jde tak jako docela přirozeně. To nechci komplikovat, ale strávil jsem nějaký čas s dumáním nad těma otázkama a přišel jsem na to, že škola je přípravkou na zaměstnanecký svět, že vlastně ten systém, tak jak je nastavený, posledních zhruba 500 let, tak potřebuje zaměstnance a vojáky. A zaměstnance typického takového toho, který chodí hákovat od nevidím do nevidím na něčem, k čemu nemá vztah, výměnou za prachy a vidinu povýšení, tak to nebude dělat člověk, který se zná. To musí být člověk ztracený, který je odpojený od svých emocí, od svého těla. A stejně tak voják, že ho nebude zabíjet nikdo, kdo je napojený na sebe, protože pak cítí tu bolest a v životě by nezabíjel. No, ale proto existuje školní systém. No, já nevím, jestli existuje proto, každopádně takový lidi prostě z něj často vycházejí. Já teda musím k tomu říct dvě věci. Jednak to, že tím, jak dělám s učiteli, kteří jsou ale motivovaní dělat tu práci jinak, tak mě fascinuje, co se prostě děje na některých školách, jak se to mění, jak tam děti dostávají příležitost, tak je to prostě mnohem lepší. Možná to ještě není úplně ideální, ale na mnoha školách už to tak je. Ale potom to, co jsi říkal, tak mně to přijde vlastně, ať už se bavíme o čemkoliv, prostě o politice, o systému, o tom, jak to změnit, tak mně přijde, že vlastně ta změna skutečně, tak jak to říká Ruiz, jde prostě od nás, jo, že prostě. A to je to, co se i v těch školách, ale děti můžou dovědět, že to důležitý je pracovat na sobě. My pořád, vlastně, než se podíváš na celý dějiny lidstva, tak se pořád k tomu přistupuje zvenčí. Pořád se hledá nějaký vnější systém, nějaký vnější klíč, který to může uspořádat. Od Boha přes panovníky, buď absolutistický, osvícený nebo nějaký, přes demokracie, agresi, cosi. Ale vlastně to nemůže fungovat. Nic z toho nemůže pořádně fungovat. Ani to náboženství pořádně nefunguje, když to člověk neuspořádá v sobě. A to se dá, ale s tím se dá pracovat, s tím se dá udělat něco. A i když to třeba neumějí ty rodiče z různých důvodů, protože být rodičem je možná úplně to nejtěžší, co existuje, si myslím, tak to může trošku jako přece jenom zjemňovat zvenčí ten učitel, nebo ten vychovatel, nebo ten zaměstnanec, protože ten na to může mít tu kapacitu větší než ten rodič, který především ještě. Si pamatuju, mě první kniha, která mě otevřela, se jmenovala Láska znamená zbavit se strachu. A pro toho rodiče to je možná nejtěžší. Zbavit se strachu o to dítě a o to, aby nedělal chyby a tak dále. Možná, že ve všech dalších pozicích to máme jednodušší. Tak tam já vidím jako velkou úlohu toho školství a těší mě, že to některý lidi cítějí, no, že už dávají přednost tomu individuálnímu růstu a tomu práci, tomu tý práci na osobnostním růstu, abychom si byli vědomí toho, že tu sílu máme v sobě. Ty otvíráš takový zajímavý téma, to by se dalo jít tolika cestama. Já jenom jako kývu, ke všemu bych něco doplnil, ale možná pojďme zpátky ještě. Dílně. Když bych se tě zeptal, trošku to chápu, je to jako nevyřčený, když bys to měla pojmenovat, co je vlastně smyslem existence po těch 12 let levní skáty. Jo, to děkuju za tu otázku, protože ona samozřejmě to vypadá, že smyslem je dávat lidem práci, těm, který se těžko někde uchytí. A to by bylo pro mě málo teda. Protože my chceme teda, aby ta práce třeba byla smysluplná, takže já často narážím na výrobky chráněných dílen, který sama si koupím třeba jenom proto, abych
ze soucitu, abych podpořila. Jo. Ale pak nevím, co s tou věcí pořádně, jo, protože prostě se mi třeba úplně nelíbí nebo je k ničemu. A já jsem si říkala, pojďme tady zkusit vyrábět krásné věci, jo, kde to nikdo ani nepozná, že to je chráněná dílna. Jo. Aby to ty lidi bavilo, aby se za to nestyděli, aby na to byli pyšní. A oni skutečně teďko třeba dárky nakupujou tady pro svý přátelé, protože si tím můžou pochlubit. Tak to je jedna taková rovina. Další rovina je samozřejmě ta, že tady je spousta lidí, kteří jsou, jak jsme řekali, křehký, citlivý. Mnoho z nich nemá rodin. Pro někoho jsme skutečně jakoby náhradní rodina. Takže my se snažíme pracovat i tady na tom, že slavíme narozeniny, slavíme Vánoce, chodíme na výstavy, chodíme do divadel, prostě děláme pro ně různý workshopy, aby se taky něco naučili, aby si vyzkoušeli jiný materiály, jiný techniky. Zdobí si trička, dělají s hlínou, dělali jsme mozaiku. Takže to je další rovina. No a třetí je takový možná něco, co někoho nenapadne v souvislosti s chráněnou dílnou, a to je takový nějaký budování, alespoň nějaký minimální zodpovědnosti za ten vlastní život. Takže nejenom to, že učíme nějaké sociální dovednosti, aby dokázali obstát, ale to jako nechci být v této roli, protože to se nějak učí sami. Ale trošku je třeba k tomu maličko, jim můžeme napomoct. Ale aby se učili být zodpovědní ve smyslu k třeba k přírodě. Takže my tady děláme s alternativními materiály. Snažíme se, aby ten papír, se kterým děláme, měl nějaký certifikáty, které jsou dobrý. Snažíme se nahrazovat papír z celulózy papírem z rostlin, kůži, která není ze zvířete, ale i když ji tady máme, ale máme tady i alternativy. Takže snažíme se tady mít alternativy, aby prostě bylo vidět, že to v životě můžeš mít, že to nemusí být vždycky jenom rozhodování buď a nebo, ale že můžeme vedle sebe skládat různé alternativy a různě se k ním přiklánět. A to se tady ty lidi učí. A pak ještě ta zodpovědnost má jednu rovinu, že tady jsou lidi zvyklí přijímat. Oni jsou zvyklí, že jsou tím středobodem, kolem kterého se točí trošku svět. Jo? Myslíš lidi tady u vás, ano, nebo obecně ve společnosti? Ano, to by mohla být další rovina. Určitě to takhle funguje. Tady je to hodně vidět, protože ty lidi mají nějaké znevýhodnění, takže ten systém se o ně nějakým způsobem stará. A jsou zvyklí, že pokud rodina funguje, a teď je otázka, jestli funguje, tak se taky o ně stará. Mají prostě kolem sebe nějaký lidi, i my se tady vlastně trošku jakoby staráme. Jo. A oni tady dostávají šanci myslet na druhý, a to mi přijde úplně nejdůležitější, že tady děláme věci, že třeba vědí, že část sešitů jde samoživitelkám zdarma. Že i když my jsme potřební a v podstatě bez podpory okolí to neustojíme, tak zároveň my můžeme ale někomu ještě potřebnějšímu pomoct. Nebo když je někdo bez domova, že mu můžeme něco dát, že můžeme dávat lidem do nemocnic, jo, potěšit je notýskem. Zdravotnímu klaunu, který to nemusel zaplatit, ale dostali od nás ty notýsky zadarmo, aby je dávali dětem, který když procházejí onkologickou léčbou, tam měli po ruce notýsek a mohli si vzkazovat něco, protože třeba za nima přijdou rodiče nebo kamarádi a nemají zrovna náladu nebo sílu se Můžu bavit. Zase mraky myšlenek zajímavých. Zaujalo mě to znevýhodnění. Myslím si laicky, že když člověk má nějaký handicap, tak v této společnosti, jestli to tomu rozumím správně, moje zkušenost je teda taková, tak my o ty lidi pečujeme. Vlastně jakoby rodič pečuje o děcko. A jak chápu společenství vašeho typu, tak vy se snažíte těm dětem, o který vlastně je pečováno v té společnosti, pomoct dospět, tak, aby byli samostatnější. Je to tak, což mi přijde paráda, protože každý z nás, to jsem pochopil tenkrát na tom Jidličkovém ústavu, že vlastně každý z nás zarodíme s nějakým darem a každý z nás máme nějaký handicap. A někdo ten handicap má viditelný, jako sakra, jako v tom Jidličkově ústavu některý ty děti, a někdo ho má vlastně neviditelný. Na mě není vidět, že já jsem strašně nervózní třeba, jako zmluvení před lidma, obrovský handicap. Musel jsem s tím nějak pracovat. A proto mně přijde vlastně úžasný a hrozně důležitý vás studovat, vy, co vlastně umíte, těm handicapům přizpůsobit to pracovní prostředí a vytvořit něco, co produkuje úžasné věci. Já nevím, jestli to umíme, jestli to taky učíme, jo, ale pořád, ale víš co, je to takový proces, je to strašně živý proces, který snad ani na chvilku, jako to je pořád taková, víš, je to pořád, jako pořád se, někdy v životě si můžeme trošičku vytvořit zdání nějakého status quo, sice na to doplatíme, ale nějak to jde, ale tady to moc nejde. Tady je jakoby každý den trošku jiný. Ale tohle je důležitý vlastně. Ale je to zaplať pánbu za to. Mýma slovama, jak to slyším, tak svět, do kterého jsme se narodili a který stále ještě přetrvává, funguje jako stroj. V tom stroji jsou zdroje. Že jo?
lidský, finanční, přírodní, všechno je zdroj, který se má vytěžit. To je cílem vlastně. A jak se ten svět mění, tak my se vracíme k organizacím, které fungují na principu organismu. Hmm. A tam je to vlastně stejně jako v nás, furt se to nějak mění, že jo? Že jsem byl na preventivní prohlídce, teďka před tebou vlastně, Bůh ví, co se tam změnilo. Furt je to v pohybu. A to si myslím, že je taky důležitý pojmenovávat, že abychom, a možná, že bych to vztáhnul vlastně k době, v který žijem, kdy čelíme vlastně, ani nevíme už kolika krizím, vlastně se celý sype, tak aby jsme tomu dokázali se postavit, tak potřebujeme celý lidi, potřebujeme využít ty jejich dary. A pokud se furt budeme stavět k lidem jako k dělníkům a vojákům, který budeme lámat do nějaký šablony a budeme je stavět k nějakým strojům, kde budou dělat blbosti, které nepotřebujeme, což je podstata našeho systému, tak vlastně nemáme šanci. Tak proto mi přijde důležitý, že vlastně společenství jako existují a že se můžeme vlastně od vás učit. A že je důležitý pochopit možná, že ten handicap není nějaká diagnóza, ať už fyzická nebo psychická, ale že to máme vlastně všichni. Všichni máme nějaký handicap. A teď je potřeba přizpůsobit to prostředí tak tomu, aby člověk mohl aby ten handicap nás netáhl vlastně někam od nás. Se právě líbí, když sem třeba někdo přijde si pro věci, co si zaplatil, převzít a teď stojí v těch dveřích a rozhlíží se, koho vlastně oslovit, protože když my třeba pracujeme všichni a jsme v tom prostoru rozptýlený, tak není vlastně poznat pořádně, kdo je s tím handicapem a kdo ne, tak to mi přijde vlastně vtipný a často se obracej jako na vedoucího, ne na mě, ale na někoho jiného, což je vlastně vtipný. A možná z pohledu firmy, aspoň to taky tak nám nepůsobí, že fungujete bez takové té mocenské hierarchie. Snažíme se o to, ono přece jenom trošičku tady musí být někdo. Že ty nemáš velký auto tady zaparkovaný, velkou kancelář, sekretářku, která ti dělá kafe, nemáš nic takového. Ježiš, tepak. No víš, ale když přijdeš do typické firmy, tak stále ještě že jo, jsou tam ty prvky, které oddělují lidi mocný od těch bezmocných. To tady nemáme. Já ti třeba můžu říct, že už jsem 2 roky volá tatínek, který má taky dceru s takovým docela těžším handicapem. Vždycky se trefí do chvíle, my nemáme žádné pořadníky na lidi, takže když někdo odejde tak, a kdo se ozve, tak toho vezmeme třeba za něj. A on se neumí trefit, prostě nevychází mu to. A dneska volal a já jsem mu říkala, víte co, vy jste tak vytrvalí, tak zkusme aspoň 1,5 dne najít, ale já se o tom musím domluvit s ostatními, máme zítra schůzku, že ani tuhle věc nerozhodnu sama, jo? Že prostě se tady o tom radíme, snažíme se. Prostě. Před lety jsme tomu říkali svobodná firma. No. A to vy tady praktikujete, ani o tom nevíme. Snažíme se, ne vždycky to jde, ale někdy je potřeba se rozhodovat rychle, ale snažíme se o to. Jo. Moc se mi líbí ta otázka toho smyslu, jak to tady vlastně popisovala ty jednotlivé elementy, že jste se rozhodli dělat fakt krásné věci. A to vlastně moje první, možná to bylo už potom, co jsem se o vás dozvěděl, tak jsem ti říkal, že jsme seděli s kamarádem u nás doma, on tam listuje vaším diářem a říká, no to ti je člověče, taková zajímavá firma, dělají takovýhle krásný diáře, jako nádherný, že on s váma jako jede už nějaký jako leta. Až pak, když jsem přišel, tak se mi to jako spojilo. Říkám, ježiš, to je ono. A moc se mi líbí i ta rodina, protože když jsem před těma, to bylo 2010, když jsme tady vykopli něco, čemu se říkalo svoboda v práci. A já jsem začal studovat tyhle ty divní firmy, které byly plně, jak to říct, jako komerční oproti vám. Tak vlastně všechny tam měly tyhle ty principy. A jedním z těch základů bylo to, že vlastně fungují jako komunita, jako ne jakože anonymní zaměstnanci, kteří sedějí v oddělení od sebe v různých odděleních a nemají fascinující v těch slovech, jo, až oddělení lidských zdrojů, jehož cílem je oddělovat lidské zdroje od sebe. Tak nic takového tam nebylo. Byl tam ten vyšší smysl, který spojoval ty lidi do nějaký vlastně, někde tomu říkali právě rodina, někde komunita. A přijde mi ještě možná to tady o to důležitější, že si dovedu představit, že spousta lidí tím, že mají ty handicapy, tak jsou možná jako si obtížněji pohybuje, obtížněji chodí mezi lidi, že častěji se bojí a najít nějaký spolek takhle, to je už obrovský. Jako. No, ono je ještě krásný to, že oni vlastně mají na rozdíl od nás daleko máme hrozně posunutý, co vydržíme. Oni toho tolik nevydrží, tak proto jsou tak strašně cený, jo? Protože mě, když někdo říká, chcete se rozšířit, tak to ještě rozšiř.
ještě naber další lidi. Já říkám, no ale to já už nechci. Jo. Protože tohle je ten počet přesně, ve kterém můžeme fungovat tak, jak fungujeme. A já prostě nechci chodit z jedné místnosti na tož budovy, z jedné do druhé a obcházet to a jen tak jako vizitírovat. Já prostě s těma lidma potřebuji být. Prosím tě, jak jsi přišla, tohle je velmi pro mě důležitý, jak jsi přišla na ten počet? Na tu velikost, na tu správnou velikost? To je daný počtem židlí. Jo, jo, to je prostě opravdu. Říkali, že velikost našeho nakladatelství je daná velikostí skladu, no, kam se vejde. No, to je stejný. To je tady, prostor je tady takový, je to úplně ideální a nic víc s tím dělat nejde a nechceme to prostě rozšiřovat. Protože nechceme růst. Past, do který padáme, je past růstu, že ano, my vlastně ano, věříme, nebo ono nám to je podsouváno, my jsme v to uvěřili, že čím větší, tím lepší. Že jo? A vlastně na firmách, jako jste vy, vidíme, že to je blbost, že čím větší je ta firma, tím více v tom ztrácíš, tím víc potřebuješ manažery, směrnice, tím víc ztrácíš vlastně ten ztrácí lidský... se prostor pro laskavost. Jo? A my, když se tady spolu bavíme o nějakých pravidlech a principech, tak mě stejně z toho nejvíc vychází tohle, jo? Že úplně to nejdůležitější, i kdybychom nedělali všechny ty věci, které děláme okolo, tak úplně to nejdůležitější je, že tady je prostor pro to být na sebe laskavý. My se opravdu musíme často přizpůsobit různým náladám těch lidí, ale co tady nefunguje, nebo co opravdu jako si hlídáme, je to, aby se nepomlouvali, aby se neubližovali slovem, případně aby to napravili, protože to se někdy stane. Ale že to je vlastně strašně důležitý ten vztah, ty vztahy, no, protože já když se s nima potom bavím o tom, co vlastně je tady pro ně nejdůležitější, nebo když se jich někdo ptá, co tady je nejdůležitější, tak oni řeknou, že jsme na sebe hodní. Hezký. No to je vlastně pro ně to nejdůležitější. Ani ne tak, co se vyrábí a jakou mají pracovní dobu a co se všechno dělá a kam se chodí. Ale důležitý je, že se tady nemusí bát, že tady je bezpečný prostor, kde na ně nikdo neřve a kde je nikdo neponižuje. Protože toho ponižování mají tyhle ty lidi za sebou. To je třeba věc možná, o které je taky dobrý mluvit. Mě nikdy nenapadlo, jak strašně... kolik toho oni mají, toho ponížení takového toho, ale úplně ne v práci nebo tak, ale v obchodě, u doktora. Jo, jo. Takového toho různého očurání, kdy najednou někdo vycítí, že tohodle toho člověka může utáhnout, jo. Takže mu dá špatný mobil, který nebude fungovat, protože on už není schopen tam jít, prostě ho vrátit. Když náhodou je schopen tam přijít, tak nepořídí. Protože už to... Na to mentálně na to nemá, aby pokud nebo i psychicky. Systému, kde jsou všichni ostatní pro tebe zdrojem, tak se snažíš vytěžit a ty prostě, no jasně. A je to vlastně strašně zajímavé, jak je to v nás, jak tom leta žijeme, jak je to v nás jako něco, co už si nekontrolujeme, to svědomí už na to neslyší, jo, že to je vlastně strašně zajímavé. Mě to nejvíc překvapuje u doktorů, jo, že ty lidi jdou u doktoru. Já tady mám kluka, který prostě přijde k zubaři. Teď pro něj zaplatit za plombu 1200 je výhra, protože jinak to stojí 4000. A když tam přijde a řekne, že nemá peníze, tak on ho vyškrt ze systému. On ho vyhodil, ten doktor. Už tam nesmí přijít znova. Strašlivý. Tobě by se to nikdy nestalo. Mně by se to nestalo. To jsou 20. leta, před 100 lety. Asi neuvěřitelný. Takže to mě překvapuje, jak to pořád je latentně v té společnosti, která se třeba navenek a často prakticky určitě tam je velký posun, jo? Je to jiný. Ale pořád, jak to v těch jednotlivcích je. Že to už není věc systému, nebo je možná důsledek toho, ale pořád je to v těch lidech, protože každý z nás, navzdory tomu, co kolem nás je, se může rozhodnout to začít sobě kultivovat. Ale já jsem dlouho věřil v to, že když každý na sobě zamakáme, tak se to změní. Až jsem přijel v roce 2016, to bylo, myslím, do Ruska, kde já jsem 89 až 91 žil a tenkrát strašně chlastali, hrozný násilí, Sovětský svaz se rozpadal a já jsem vlastně ze strachem utek. A v roce 2016 jsem se po těch letech vrátil a teď najednou nikdo nechlastal. Víš, byl jsem zvyklý třeba ve vlaku, jsou tam takový ty jako společní, nejsou tam kupéčka, vlastně všichni spí spolu. Tak to dřív vypadalo tak, že lidi vytáhli vodku, začalo se chlastat a za chvilku byli všichni ožralí. A najednou se to nedělo. A tak jsem začal zkoumat, čím to, jestli vlastně Rusové na sobě zamakali. Každý sám na sobě. Řekl si, ty už nebudu chlastat, prostě nebudu zatrapák a všichni o nás vědějí, že chlastáme, tak nebudu chlastat. No blbost. Někdo změnil systém. Někdo prostě určitý věci zakázal.
co to je za slovo, stížili prodej, víš, udělali pár systémových věcí a najednou se to stalo. Takže já si myslím, že potřebujeme obě věci, že potřebujeme makat na sobě, ale pokud se nezmění systém a systém se nezmění, pokud nezatlačíme na lidi, kteří vlastně ten přesně systém tak, a abychom chtěli tlačit, tak musíme fakt jako podobně teda začít u sebe, no, aby jsme chtěli, jako, ale samozřejmě, že to tam nestačí. No. Hele, tohle mě zase přijde tak krásný a důležitý, to je prostě, jako představ si to, co, tobě to asi je jasný, když to takhle jako krásně dovedeš pojmenovat, ale myslím si, že pro každou rodinu je klíčový nastavit si ten prostor tak, aby jsme na sebe mohli být laskaví. Když ale o tom přemýšlíš, nad tím, jak my žijeme dneska, typická rodina je taková ta nukleární, malinkatá. Já bydlím v takový tý jedný z těch nocleháren na kraji Prahy, tak vidím vlastně, tam mám možnost pozorovat, kolik těch lidí od pondělí do pátku ráno nasedá někde do nějakého automobilu, nebo já jsem dneska odjížděl 6.45, už jako tma, že jo, prostě. A teď kolik lidí tam takhle vlastně s tou klimbající hlavou sedí v tom autobuse a jedou někde úplně do pytle, aby se vrátili pak zase za tmy. A vlastně doma prakticky nejsou, protože děcka jedou školu, pak jedou kroužky, všechno je to na výkon. Rodiče, aby vydělali na ty hypotéky, tak taky jedou jak blázen. A čím víc jsou pryč, tím méně někoho doma poznají. Jsou tam vlastně obklopení cizejma lidma. Je to takový, jak jste mluvil o tom pocitu bezpečí, je to takový latentně nebezpečný. Tak pak ještě vlastně i ten výkon a radovánky nás vedou k tomu, aby jsme na víkend odjeli pryč. Takže pátek večer oni zase jako fiči pryč, nebo sobota. A ten prostor bejt doma k sobě laskavý není, protože jsi vyčerpaná, nebo tam vlastně nejseš, a když tam teda seš, tak jsou to takový vlastně, každý je nějak rozkmitaný, že jo, lidi spolu ani zjišťují často nevečeřej, to nemluvím o snídaní a v obědě, protože jsou každý, že jo, má prostě úplně jiný rytmus. No některý to zvládnou i v tomhletom systému, no, jako jo, šíleným, ale je to prostě těžší. Ta norma je úplně to něco jiného, než o čem mluvíš. Prostor být laskavý, to děkuju. Já mám 5letýho vnuka a ten mi vždycky, když jde k nám, tak brečí, že jde od maminky, a když jde od nás, tak brečí, že jde od nás. A pak mi říkal, já jsem ho tak chtěla, a teď mu nemůžeš mu říct, už jsem se naučila to, co jsem říkala mým dětem, tak nebreč. Já mu říkám, to by je líto, že nejsme všichni pohromadě. Je přesně to, co on chce. Na těch malých dětech to je vidět. A na psech. A oni, přesně, oni to vědí. On se nechce loučit. Přesně. Říká, já se nechci loučit. Hele, ty děti říkají neuvěřitelné věci. Nebo mi říká, nemám rád tunely, já mám rád mosty. Počkej, řekne pětiletý dítě, ti řekne, že nemá rád tunely, které jsou prostě. Protože je to zavřený? Je to zavřený. Mám rád mosty, které spojují. To ti řekne dítě pětiletý. To je super. Hele, ale ty děti, to ti je takový otvírák v očí. Já to vidím právě, máme už větší děti, nemáme vnoučata, tak to vidím na psovi, který má dvě domácnosti. Ten je úplně v pytli, no, když se má stěhovat. Ten chce a úplně nejšťastnější, když máme nějaký oslavy a jsme všichni spolu. A teď proč jsme si to nechali vlastně nakukat, že máme bydlet každý sám ve svých zdech, že jo, prostě. Když si vemeš počet single domácností, jak narostl, prostě kolik lidí žije vlastně osamě. A tu nemluvím vlastně vůbec o té ekonomice, že to vlastně každý musí tahat sám, což je vlastně geniální pro ten systém, kterým žije, že když si každý to musí koupit sám, tak to je vlastně cílem. No nic. A tohle je nádhera, děkuju. A s tím ponižováním. A mýho vnuka, když se zeptáš, čím chce bejt, ti řekne, že chce být pusinkovač. Yeah. To je pro něj za měsíc. Pětiletej vnuk. Nepřemýšlí, kde by si vydělával peníze. Ale prostě chce být pusinkovač, on chce být ten. No, to je taky vlastně, čím chceš být, otázka. Vždycky přemýšlíme v termínech toho, čím budeme vydělávat. Že jo? Vlastně. Přemýšlíme o sobě jako o kolečku v tom systému. Nějakého zaměstnance. No to je sranda. Co jsou ještě další? Ty jsi mi řekla, že vlastně nejdůležitější je to, že jsme na sebe hodní. To znamená, že to jsou vztahy. To znamená, že to je prostor pro laskavost. Co jsou ještě pro respekt. Respekt mi přijde taky hodně důležitý, protože zvlášť, a to je tady si myslím, že zase je to tak jako nadřeň, protože když je někdo s nějakým znevýhodněním, tak máš daleko větší tendenci o něj pečovat a líst mu do jeho rozhodování, protože si myslíš, že to víš líp než on, protože máš prostě vyšší IQ. A vůbec to tak není. A to děláme dětem přeci. Já si přesně. A tady, my tady máme třeba kluka, který jsem nastoupil a v papírech měl napsaný, že je nezaměstnatelný, že má IQ 70, no on nechtěl odpovídat na otázky, podle mě. Protože když dostal laptop, on dostal prostě od nás starý laptop. A volal mi potom, že to moc nejde, a večer mi poslal fotku z mobilu, že je rozebraný úplně prostě na propočinitele. A já jsem ještě říkala manželovi, říkám, podívej se, Honzo,
Ten babu, on dostane vlastně laptop a on to rozebere na kousky. To už v životě nedá dohromady. To je fenomén no, toho blbci, jak tak za, tři hodiny mi to poslal složený. Ty normálně to funguje. Však jsi měla toho žáka, ano, který řekl, já jsem přesně, blbec. No, jo, a to je přesně to. Pygmalionův. Já jsem ho několikrát, se mě podařilo v začátcích ho vytočit prostě do neuvěřitelně byl vulgární zprostý, myslela se, že mě snad jako tady uhodí, protože jsem prostě nezavřela pusu. A on mi to říká, on říká, buď už sticha. A já zase jsem nějakou host chtěla poučovat. A dneska jsem v tichosti poslouchám jeho strategie životní, který má, protože on musel najít úplně jiný strategie, než jakýma žijeme my všichni, nebo většina z nás. A velký jako velký klobouk dolů, protože jak on říká klobouk dole. A to je kluk, kterýho, když se zeptáš, babu, kdy ses narodila? On říká, jsem se nenarodila, jsem se vyskytl. Nebo když mu říkáš, když mu poděkuju, tak mu říká, neděkuji, to je normální. Takovýhle z něj potom padají věci, jo. A když mě teď posílal přání k novému roku, tak říkal, no nebudu ti přát, ať jsi zdravá, protože pak si zlomíš nohu a já ti budu přát, ať aspoň z poloviny ten rok je, ať seš veselá a ať máš prostě radost ze života. Mně ti přijde. IQ 70. Tohle právě to je tak geniální. Že ten vlastně náš systém stojí na nějakých mýtech. Jeden z mýtů je, že člověk je nadřazený v přírodě, bílej muž je nadřazený černým, hnědým, ženám a tak dále. To znamená, že hodnoty té společnosti vycházejí z hodnot mužů, to znamená výkon, agresivita, soutěž. A teď vlastně vy jste jedním z takových těch ostrůvků, a že těch ostrůvků je, a to je možná ta naděje, vlastně podporovat ty ostrůvky a ty ostrůvky propojit, toho přirozeného světa, toho, kde lidi můžou být lidma, kde nejsou ty kolečka vlastně ve stroji, který má produkovat nějaký ADP, že jo, pro pár ultrabohatých lidí. To je super. A teď, že jo, ten systém si vytváří tyhle ty různý kategorie, třeba IQ, že jo, to je vlastně ten parametr, který vlastně musíš mít. Ta rozumová inteligence, ta se nějak měří. A je sranda, když to někdo jako dovede obelhat. Jenom tím, že vlastně odmítá testy. No to je legrace. No respekt je taky krásný. Ježiši, to je takových věcí, to je normálně jako na seriál mi přijde. To vůbec neumím jako lineárně pojmout. Ještě tady bylo téma firemní zodpovědnosti. Zase jako obrovský. Jak, co jsem jako chyt, jo, že přemýšlíte o papíru, protože toho spotřebujete hodně. Určitě. Pro mě inspirativní, protože my to spotřebujeme taky jako mraky, že existuje nějaká alternativa jako z rostlin, to prozkoumám. To je ruční papír, to je ručně dělaný papír a je, my teda ho bereme z papírny, taky rodinné papírny, taky vlastně podobný příběh jako ty. Někdo z korporátu se rozhodl tady z Prahy, že už to nechce, odstěhoval se za Liberec. A tam prostě pod ještědem si koupil barák a naučil se dělat japonský papír. A teď dělá prostě ruční papír, hlavně teda z konopí a zelnu. Aha. Ale dává do toho ještě různý příměsy. A to je prostě neuvěřitelný. My jsme třeba dělali... My máme ještě další taková rovina je, že máme rádi upcycling, že to, co už by někdo vyhodil, tak ještě prostě probereme k životu a to teda vznikají nádherné věci. A takhle jsme jednou dostali kalendář z baletu Národního divadla. Byl covid, já jsem tady byla sama. A říkala jsem, já ten kalendář už nikde pověsit. Já z něj udělám sešity. Měl krásný papír, takový nelesklej, víš, takový výjimečný kalendář, krásný. A tak jsem z toho udělala sešity a byly nádherný, krásné fotky to byly. A tak jsem říkala, ty, ale přece jenom je to letošní kalendář, možná by ses měla zeptat, jestli jim to úplně nevadí, protože jsme to chtěli dát do prodeje, tak jsem zavolala těm manažerům, byli úplně fantastický. Domluvili jsme se na tom, že ještě zpracujeme, protože kalendáře byly drahý a nešly na prodej. Ale oni pak říkali, hele, a my ještě máme strašně odstřižku, když se šijou kostýmy pro to Národní divadlo, pro balet. A teď zrovna chystáme Spící krasavici, tam je 300 kostýmů, to je prostě neuvěřitelný. A já jsem říkala, no hele, to fakt jako nespracujeme. A když odchází, jak říkám, počkej, my je můžeme dát do papíru. A zavolala jsem tomu Michalovi z ty papíry. A on říká, no jasně, to tam můžeme dát. Tak jsme s dcerou mojí seděli, měli jsme 3 dny postřiženy, jsme fakt stříhali nůžkama na drobný kousíčky ty odstřižky. Dostali jsme 2 pytle odstřižků. Naštěstí jsme dostali geniální nápad, že jsme je rozdělili podle barev, takže jsme vytvořili několik kupiček barevných. No a udělali z toho nádherný papír. Dá se tam dát chmel, dá se tam dát kytky, dá se tam dát jakýkoliv třeba máš starý ročenky nebo něco, tak to se dá všechno zpracovat. Teď zrovna jsme to dělali pro filozofickou fakultu, teď se chystáme pro Jeden svět, pro festival, tenhle ten papír udělat.
dá se tam dát stará svatební kytice, dají se tam dát, já jsem tam dala třeba dupačky, první dupačky mýho vnuka, aby až mu bude 18, tak mu dám přání na papíru, který je z jeho dupaček, takže všechno se dá takhle zpracovat. Dokonce... Máte hodně, tušíš, jak jste na tom s odpadem? Produkujete hodně odpadu? Hele, my máme odřezky, protože všechny sešity se odřezávají, ale zase jsme si dali práci s tím, že jsme skutečně se nám podařilo najít jednu jedinou sběrnu, kam to můžeme vozit, takže ten papír jde tam, což je teda neuvěřitelný. Protože ty malý kousky nikdo nechce, to tebe nechtějí, ale my jich tady přece jenom uděláme dost. A navíc jsme teda našli ještě firmu Breakfast Story, která taky, myslím, je součástí slušné firmy. A ty dělají teda taky neuvěřitelné věci a ty do těch našich odřezků balejí výrobky. Skvělý. Takže je to takový, jim si vždycky proto přijedou, odvezou si to v pytlích. My jsme to se chci zeptat, jestli to taky takhle přemýšlí, asi jo. My jsme přišli na tuto velikost knihy právě proto, že jsme zjistili, že to má taky nejmenší. To my děláme taky. Takže my když pracujeme s papírem, tak nám vlastně téměř žádný odřezky nevznikají, akorát, že když odřezáváš, pořezáváš ten sešit, tak prostě ty kousíčky, aby to byl, tohle to se prostě musí oříznout, aby to bylo takhle hladký, tak se to musí prostě oříznout. No a jinak ty zbytky dáváme do škol, kde to zase ještě zpracovávají, takže my tady nic nevyhodíme. Máme dokonce na chodbě i krabici, že tady chodí cvičit do toho dvora, tak tam si ženy berou zase ty kousíčky, které už se nedají udělat. No a dopracovali jsme se takhle k úplně nejmenším sešitům, který mají rozměr 7x10 cm. To děláme takový úplně malý notýsky z těch pruhů, který někdy... Kvůli tomu, aby jsme využili. Říkáme jim miminka. A pak máme takový jiný a tím říkáme batolata. Ale chápiš, z čeho to vlastně všechno plyne? Že vy nechcete mít odpad, tak vymýšlíte, co s tím? To je paráda. No ale když bychom šli jako vejš ještě o pár úrovní, tak vy si můžete dovolit tyhle ty věci dělat, protože vás nic a nikdo netlačí do růstu, což je problém akciový nebo vůbec jako komerční firmy, že je tam ten tlak vlastníků na to, aby to rostlo, protože když by to nerostlo, tak oni půjdou jinam s těma svýma penězma. Že? Vy jste, já vlastně se nevyznám v struktuře sociálních firm, kdo to... My jsme obecně prospěšná společnost. To znamená, že nemáme žádného, máme zakladatele, nemáme žádného zřizovatele. A všichni vy ostatní jste zaměstnanci? Nebo my jsme zaměstnanci, všichni, já jsem zaměstnanec a máme správně rozhodčí radu. Rozumím. A zorganizovaný teda jste jak? Ty to vedeš? A máte nějaký... A máme asistenty, máme tým a máme všichni stejný plat. A kolik vás vlastně je? Je nás 8. 8, všichni stejný plat? To je dobrý. To vás napadlo jak? To tady tak bylo nastavený od začátku. Akorát se snažíme si ho zvyšovat, protože já jsem sem tak třeba nastupovala za 8 tisíc, což samozřejmě není vůbec možný, ale... No a prosím tě, a ten, když my jsme, bavili jsme se o smysluplný práci, je to taky práce důstojně zaplacená? Ne. Daří se vám to? Ne. To ne. Jak moc vás to dovede teda uživit? A vůbec jakoby ekonomika té firmy? Myslím si, já jsem teda vstoupila šťastně do důchodu, takže teď už to nemusím řešit, ale jako dřív to skutečně fungovalo, že kdybych neměla manžela, tak bych tu práci tady v Praze dělat nemohla, kdybych nezaplatila nájem. Jo, to se vlastně dostáváme, že my jsme, to je potřeba říct, že jsme vlastně na Vinohradech, že jo, v centru Prahy. A ostatní teda předpokládám, mají nějakou penzi nebo nějaký... Všichni mají něco, buď mají našetřeno, můžou si to dovolit. Ale jinak by to tady nikoho neuživil. A jaký, co se týče vašich příjmů, tak jaký díl je to, na co si vyděláte ze 100%? To ti neumím říct, minus, ale jako my to máme tak, že platy našich lidí, těch, co jsou tady s tou změněnou pracovní schopností, tak jsou z 75% dotovaný úřadem práce, protože vytváříme nová pracovní místa. A potom dostáváš ještě nějakou část na asistenci a to je část, která vlastně, jak má každý z nich jinou pracovní dobu a jiný úvazek, tak do výše minimální mzdy ty peníze my dostaneme právě na ty asistenty. Což je zase super, ale jde to úplně proti smyslu toho, co třeba já bych byla ráda, protože já bych chtěla, aby ty lidi se mohli chodit, když můžou, každý den, aby měli plný pracovní úvazek, aby mohli si vydělat aspoň trošku slušný peníze k tomu důchodu. A v tu chvíli na ně ale dostaneš strašně málo z toho úřadu práce. Na ten chod té dílny a ty asistenty. Takže vlastně ten systém je vymyšlený tak, že se vyplatí mít 3 lidi, teda lidi,
kteří jsou zaměstnaný třeba jenom 2 dny nebo 3 dny. Hmm. A tak si to tak jako různě pozbírají někde jinde a pak na ně dostaneš trošku víc. Aha. Takže to je úplně jako zvláštní, nevím, kdo tohle vymýšlel, ale jako kdyby to šlo úplně proti tomu duchu té rodinné atmosféry nebo té jisté bezpečné atmosféry, že si vyděláš prostě důstojně peníze. No a jde o tohle systému? To já samozřejmě nevím. Já nemám ráda vytváření nějakých jako domněnek. Nebo tak, jak ten... To samozřejmě nevím, ale rozhodně to takhle je ve výsledku. Mm-hmm. Ve výsledku to funguje takhle, což je pro mě překvapení. Mm-hmm. Protože já jsem třeba ze začátku, když jsem tady nastoupila, tak jsem vlastně opravdu se snažila těm lidem dát jistotu, aby teda tady mohli být co nejvíc, tak jak můžou. No, jasně. A úplně se to obrátilo proti nám, najednou jsme měli o 500 000 za rok míň a to je strašně peněz pro nás. Jo. Jako nám nikdo zakázku za 500 000 nedá. Že? A v jakém obratu vy se pohybujete plus minus za rok? Jak je to jako veliký peněz? My potřebujeme vydělat tak určitě za 3 000 000 prodat. Za 3 000 000 prodat, abychom se uživili tak, jak se teď uživíme. Což je hodně, když si vezme, že ten sešit, ten designový sešit stojí 100 Kč a ty sešity pro školy 20 korun, 25 korun, tak to se musíme hodně otáčet, abychom tohle vydělali. A máte to dobře jakoby určený tu cenu? Hmm. Jo, jste spokojený s tou cenou? Myslím si, že... Snažíte se... Hele, teď se třeba zdražil papír v průměru o 60% a my nemůžeme zdražit naše sešity o 60%, už by je nikdo nekoupil. Takže určitě jako jsme na tom teď koupili, hodně jsme tratili. 21%. Nám to teďka... Bohužel, nám by strašně pomohlo, kdybychom měli nějaký jako jiný trošku režim. Právě proto, že nejenom nechceme, ale ani nemůžeme růst. To by úplně ztratilo smysl tady. Ty lidi by tady nevydrželi, nebylo by jim tady dobře. Takže to by nás potěšilo, no, kdyby ten systém na to dokázal nahlídnout jinak. Mm-hmm. Stejně tak třeba máme problém se zakázkami, když už jsme se teda dotkli tady toho, jak se uživit. Tak my třeba jsme tak nastavení. Mně se třeba nechce žádat úplně u různých nadacích o granty. No, protože my máme zdravé ruce relativně. My si na sebe můžeme vydělat, když dostaneme ty zakázky. Hmm. Ale my je nemáme. Je strašně těžké se k ním dostat. Což, dejme tomu, každá firma neví, ale ví to ten stát, ví to ten systém. Jako ví to sociální tady v tom státě, ty to vědí. A přesto nedostáváme třeba zakázky od Ministerstva práce a sociálních věcí. Který určitě dělají porady, určitě si někde sednou a něco řešejí. Takže aby si od nás brali sešity, kroužkové bloky. Ne, taky se to kupuje levně někde z nějaké tiskárny, v lepším případě české, anebo z Číny. Jo, takže nám by třeba tohleto strašně pomohlo, kdyby ten systém daleko vědomějc nevypisoval výběrová řízení, aby my jsme tam soutěžili prostě s tiskárnou a nikdy nebyli vybraný, ale aby trošičku jako zodpovědnějc, společensky zodpovědnějc přistupovali k tomu, že jsou tady lidi, kteří takhle potřebují pomoc. A my bychom odlehčili v tom, že bychom nepotřebovali grantovat a nepotřebovali bychom ty peníze, který anonymní, který mě se ani jako na ně nechce sahat. No, úplně. Já mám ráda, když se vytváří. Mně by se třeba strašně líbilo, kdybychom měli takové společenství, kde se budeme znát, kde ty lidi nás budou třeba pravidelně podporovat nějakou částkou, kterou jsou ochotní a schopní poskytnout. A kdybychom takhle si vystačili. Víš, to by se mi strašně líbilo, což je teda jako se nám teda nedaří, ale na druhou stranu to neumíme úplně cílit a chtít to po těch lidech. A potom teda, kdyby ten systém, když už teda, já se jako nemůžu říct, že 75% na ty platy není málo, jo, ten stát něco stojí. Ale smysluplnější by možná bylo, kdyby nám dali ty zakázky. A tak možná to dovedu si představit, že většině lidí to vůbec nedojde. No. Mně by to nedošlo. Mně by to taky nedošlo, no. Kdybych tady nebyla. No, protože my tady třeba od ledna, teď do dubna, nebudeme mít skoro žádnou práci, protože školy si začnou objednávat až květnu a firmy, aspoň některé, které jsou společensky zodpovědné a jsou ochotné v rámci náhradního plnění nám dát zakázku na dárky a pro zaměstnance a pro koho, tak ty se začnou ozývat až v září. A my máme první 4 měsíce vlastně, jako nemáme moc co dělat, tak děláme na sklad. Počkej, jestli teda tohle, to zase pár důležitých věcí. Kdo jsou teda vaši zákazníci? Školy? Školy na jedné straně. Pro svý učitele? Nebo pro žáky. Pro školy, jo. Ano. Především ty valdorský, ano, říkala. Především valdorské, jsou tam třeba Scio školy, jasně. Montessori školy, máme tam možná 2-3 nějaké základní školy, které přemýšlejí taky už jinak. Dobře.
Pak jsi říkala firmy teda, ty to nakupují pro své zaměstnance? A pak firmy, které to nakupují, buď dárky pro své zaměstnance, některé firmy partnery objednávají třeba na svá školení, a nebo pro své partnery. Hlavně to jsou ty dárky. A pak předpokládám jednotlivci, vy máte nějaký jednotlivci e-shop, určitě, no, určitě. My třeba přes e-shop prodáme tak za 300 tisíc ročně, což je fajn. Hezký. A pak prodáváme v různých takových malých obchůdcích. Máme úplně jako skvělé lidi, kteří nás podporují, třeba local artist, který prodávají tady v několika obchůdcích cizincům, tak od nás pravidelně objednávají. A to je přesně to, co potřebujeme. Potřebujeme pravidelně, průběžně celý rok objednávat. Jo, abychom tam neměli až takové ty propady. A to je možná pro nás úplně nejtěžší, někoho takového sehnat. Rozumím. A když už existují korporáty, tak určitě existují korporáty, které školí. No tak kéž by si od nás brali sešity. Kéž by byli tak společensky zodpovědní, že by si řekli, že ty peníze za to dají, protože u nás je ten sešit samozřejmě dražší. Ale že ty peníze za to dají. Ale i kdyby si brali ty školní sešity, tak tam už ten rozdíl není takový. To je skvělý, rozumím. A ještě možná... Nebo firmy, že jo, které školí. Když to jsou třeba firmy na tepelná čerpadla nebo na cokoliv, tak ty školí svý zaměstnance, dávají jim bloky, dávají jim sešity. Jo, to asi dělá většina. Tak u nás ten sešit je prostě za 20, tak to zase není taková investice. Možná už si to teďka řekla, ale přeci jenom řekla, bavili jsme se o tom, co by vám nejvíc pomohlo teda, kromě tohohle. Jak by, když by někdo si tohleto poslechne, dozví se o vás a chce vám pomoct, tak... No my teď tvoříme nové stránky s pomocí nadace Lidé lidem, kterým moc děkujeme, protože nám pomohli. Tam jsme si docela ujasnili tohleto, že jsme chtěli, aby to na těch stránkách bylo. Tak tam jsme to formulovali, že kromě toho, abychom měli tedy odběratele průběžně, tak aby se o nás vědělo, aby si o nás lidi říkali, aby chodili na naše akce, které děláme, protože jich děláme spoustu, děláme i různé benefiční aukce a akce. Takže to by nám určitě pomohlo. Pomohlo by nám, kdyby, tak jak ty přijdeš, to nám taky pomůže, že někdo s námi mluví a někdo si to zase poslechne, nějaká další část lidí. Ale úplně nejvíc nám fakt pomůže, když někdo bude systematicky od nás odebírat, no, když mu to bude prostě stát za to. Skvělý. A prosím tě, ještě jsi zmínila, pojďme maličko o těch akcích. Co vy všechno pořádáte? Jak se lidi se sem můžou nějak dostat, že jo? Tak to se můžou chodit. Teď nás třeba zrovna v neděli čeká workshop, takže děláme třeba teď aktuálně workshop na psaní deníku. Tady, můžou lidi psát tady u nás přijdou. Můžou si tady vyrobit svůj vlastní deník a budeme tady mít lektorku, která bude říkat, seznamovat s tím, jakými různými a zábavnými způsoby se dá psát deník, tak aby to bavilo, protože to je často to skončí prostě za měsíc, za chvilku. Ale měli jsme třeba i workshop pro veřejnost na mozaiku, protože jsme si ji vyzkoušeli, zjistili jsme, že to je skvělý na krasopsaní, ale i třeba pro děti, aby si zkusili vyrobit a ozdobit sešit. Tak to je jedna vrstva. A ty workshopy jsou zdrojem příjmu pro vás, nebo ne? Je tam nějaká cenovka? No, teď jsme se do toho trošku, že jsme třeba dali za ten workshop 1300, což jsme si nikdy netroufli. My jsme dělali workshopy za 200 korun a to jsme zjistili, že vlastně úplně jako jsme mimo. Ale zase jsme dělali pro děti, že jo? Takže jsme nechtěli, aby ty rodiny platily tolik, ale prostě už. Musí se to nějak vybalancovat, no, nedá se nic dělat. Takže to je jedna věc. Potom děláme křty našich artových řad, protože spolupracujeme s výtvarníky, aby ty naše věci byly taky ještě hezký, tak máme spoustu, něco vymyslíme sami, ale třeba se nám líbí někdo, co dělá nějaký výtvarník, ať už amatérský nebo profesionální. A se spoustou lidí se dá navázat krásně kontakt, oni nám fandí velmi. Teď máme naposled Patrika Hábla, který je prostě úžasný člověk, který je světově už známý a je to neskutečně, tam jsem prostě přišel a to bylo jak setkání prostě, jak z minulých životů, kdyby to tak bylo, tak prostě určitě jsme se znali a viděli, kdo ví, jak to bylo, ale že si s tím člověkem padneš, i když má takové jméno, jo, se ostýcháš a vlastně pak zjistíš, že se taky vlastně učíš, jo, že někdy máme pocit, že tady do toho světa nepatříme, ale však patříme tam všichni. A samozřejmě, že někdo nezareaguje, ale spousta lidí zareaguje. Tak pak děláme ty křty. Teď jsme měli 8. prosince s Davidem Vávrou, který taky úplně neuvěřitelně nám vyšel vstříc. Tak to jsou takový hezký akce. Tak to bychom taky byli rádi, kdyby přišli, kdyby nás sledovali. Ale zároveň by určitě pomohlo. My třeba máme na tom webu něco, čemu říkáme aktuality a tam píšeme zprávy ze života našeho. Super. A myslím, že stojí za to číst, protože to nejsou jenom takový jako stalo se a bude,
ale myslím, že tam píšeme i o tom, co si myslíme, co cítíme, jak se vnímáme. A to by chtěl někdo sledovat. Že to stojí bez za... toho, že musí myslet na to, že musí na váš web, tak dáváte to někam i na nějaký Facebooky, do newsletteru nebo někam? Máme Instagram a Facebook, ale tam se nedá dát celý ten text, že jo? Ale minimálně... A newslettery nechceme už, my už nechceme úplně zahlcovat lidi, to jsme se tady o tom bavili a tak jsme se rozhodli, že ne. Že ty newslettery prostě... Ale nějaká připomínka na tom Instagramu, kdo třeba sleduje Instagram, tak tam vyskočí na nějakou... Jo? Je tam vždycky, je to propojený s tím webem. Instagram a Facebook. Já teda ten newsletter před lety jsem zjistil, že jsem unavený ze já tomu říkám už a sociální sítě. A že lidi, který chci sledovat, tak většinou to dělám tak, že si objednám jejich newsletter. Ono mi to přijde do mailu jednou za čas. Mám jich pár, ale vlastně nemusím čumět do Facebooku. Takže jsem to vlastně stojí jako... za úvahu, no. Tak jsem to vlastně začal taky nabízet newsletter a docela mi to funguje, řekl bych. Právě proto, že aby jsme se vyhnuli tomu balastu těch algoritmů, že si prostě jenom pošle maila jenom za čas. A rozumím. Instagram a Facebook. A tyhle ty různý akce, workshopy, jak, plní se vám to dobře? Nebo pomůže teď se to třeba naplnilo, ale pomůže to určitě. Pomůže to, když se to zpropaguje. Mně se vlastně líbí, když se vytváří taková síť toho, že nás na svých webech zase ještě protáhne někdo jiný. Asi to nejde úplně do nekonečna, ale zatím v téhle fázi, v jaký to je, to pořád ještě je únosný. Pořád ještě ta bublina není tak strašně velká a rozbujela. Ale myslím, že se to funguje. Jako propojovat. No. Tak však jsme propojení, že jo? Tak, není toho někdy dost, jako. Že vlastně... V systému, tak jak je nastavený, je to tak, že bychom měli být každý sám za sebe. Takže to je vlastně, jako jdeme trošku proti té prostředí výsíle. No. Hele, děkuju. Já jsem to takový, jak trošku na přeskáčku. Jsme si vlastně jako povídali, mám pocit, že jsme načli hrozných témat. Že to tak bylo... třeba se ještě k nějakému vrátíme. Podrobnějc. Protože jich je hromada, který by se dali vzít fakt do hloubky. A že to byl pro mě teda možná víc filozofický rozhovor, než vlastně o tom, jak funguje firma. Za což děkuju. To si myslím, že je daleko důležitější ještě. Ale... No pro mě už je taky těžký, když nás někdo vyzve. Když jsme třeba tady do časopisu Žlutý si mohli napsat o sobě takovouhle stránku, tak už je vlastně strašně těžký. Tam když něco tom, dostat. Když jo, tom žiješ a vlastně ti to přijde už normální, přirozený. Rozumím. A děláme toho hodně, no. Je to vlastně, mě fascinuje, že my jsme teďko vydali takovou artovou řadu ve spolupráci s Romanou Šedivou a Ondrou Smejkalem, který napsali krásnou půvabnou knížku, jmenuje se Orel, o slepici z klecového chovu, kterou si koupila paní a dala jí jméno Orel, protože teď už je svobodná, může roztáhnout křídla a lítat. A ta slepice prostě se svým kocourem Čipem, který je vegetarián, tak poznávají svět. A my jsme tu řadu, kterou jsme vlastně udělali na základě té knížky s ilustrací a z některých ukázek pojmenovali Bez limitu. A mi to tak přijde, že tady víš, jako, že pro mě je překvapení, že něco, co je vnímané jako tak jako sebelimitující od svým založením, protože tady máš lidi, kteří mají omezení, máš tady prostě práci, která musí nutně díky tomu omezení být nějak jako omezená, tak to vůbec neexistuje. Vůbec to neexistuje. Ta omezení, která fakticky jakoby existují, nemají s tím, co nakonec jsme schopni vyprodukovat a navzájem si dát, vůbec nic společného. Ale vůbec. A to mě teda na tom fascinuje. To mě taky. A proto mě to strašně baví, protože mě by vlastně asi nebavilo být v tom limitu. Já jsem v něm vlastně nebyla nikdy, ne, že by to vždycky bylo ku prospěchu věci, ale pořád vlastně chci mít chci prostě to mít otevřený. Proto jsem nedokázala nikdy sama za sebe přijmout nějaký náboženství a potřebuji být jako mít otevřenou tu hlavu. Pamatuju si, že jsem četla o měsíčním dřevu a on tam krásně někdo říkal, jak ten strom vlastně musí pořád vyhodnocovat a přeměňovat svoji strukturu, protože ty podmínky kolem něj se mění. No. Jak když padne vedle něj strom a změní se světelné podmínky, tak on musí prostě přestrukturalizovat sám sebe i na chemické úrovni. Přesně. Tak mi přijde, že to je strašně důležitý. Protože ta chemie s těma emocema taky vlastně strašně funguje. No jasný. Tyjo, děkuju. Takže je to vlastně krásná práce. No to je.
taková mini exkurze do světa lidí vlastně. Je to tak. A zároveň, aby to nebylo tak úplně tak fakt, tady jako narážíme na nějaké nálady a na naše nálady a na naši únavu. Pořád si to vlastně musí ladit. Jo? Není to prostě úplně procházka růžovou zahradou, ale stojí to za to prostě. Ale přijde mi, že bychom se fakt jako... To je možná moje největší a mám dvě veliký, no mám teda hodně a, ale jedno z těch a je, že děláte vlastně špičkové věci. Když se podíváš dovnitř, že to dělají lidi s obrovskýma znevýhodněníma, tak je to prostě úžasný. A ta druhá věc, která mě zasáhla, je ta citlivost. Že vlastně to, co vás spojuje, je vlastně ta vysoká míra citlivosti. Až tak, že vlastně v tom volnotržním prostředí by ty lidi vlastně nebyli schopní fungovat. Což nás jsou mraky, který nejsme v tom. Ale přesto se nějak zvohneme a do nějakého věku vlastně udržíme zdraví, než to začne kolabovat, než se začneme rozvádět, než někde nabouráme autem, než přijde nějaká nehoda, která nám vlastně vyšle signál, že jsme úplně blbě. A proto mně to přijde hrozně důležitý vědět o tom, že jsou organismy, jako jste vy. Hele, víš, co ještě vždycky napadá, Tomáši, že tady ještě je jedna věc, kterou jsme nezmínili. Že tady tě to drží v takový té buddhistické bdělosti. Víš, takový to, ono ti to nedovolí prostě jako usnout. A ve chvíli, kdy usneš, kdy zaspíš a kdy jako to přestaneš vnímat, tak se ti to zatraceně vrátí zpátky. A já to třeba vnímám i na takové věci, že my tam máme vlastně tu kukaň, kdy musíme třeba, když píšeme mzdy, děláme a nevím něco, tak potřebujeme mít klid a prostě být tam trošku zavřený. Tak jsme za tím sklem. A mně když se stane, že tam jsem třeba 3 dny, tak já sama sebe nachytám, jak najednou začnu mít pocit, že by se ta práce tady v té místnosti dala dělat líp, že by ti moji kolegové měli víc jako dohlížet. A ve chvíli, kdy si tam stoupnu místo ně, tak se zase hnedka srovnám, říkám, ty ale uklidni se. A je to prostě, já jsem za to tak vděčná, protože vidím, to jsem se několikrát u toho nachytala, protože se u toho ale chceš nachytat, jo, to je důležitá věc. Několikrát jsem se u toho nachytala, že jsem si říkala, ty buď pokornější, jo, buď tam jako, buď, jako srovnej se, jo, sama moc dobře vidíš, jak je to těžký, jo, protože ono si ti to zdá, že to jde. Pořád jako tu práci přisouvat a mít ten materiál připravený a nemít ty prostoje a blbost. A proč bys je nemohla mít taky, že jo? Takže to je vlastně jako úžasný, že mě to strašně jako pořád vrací do takového toho. A vždycky si vzpomenu, já jsem četla rozhovor s Igorem Blaževičem, který zakládal festival Jeden svět a on říkal, jestli jsem, a to je prostě lidskoprávní člověk, úžasný, já strašně mám ráda, velmi si ho vážím a četla jsem s ním rozhovor a on tam říkal větu, že když byl v Barmě, oni se ptali, co tam dělal, a on říkal, no já jsem dělal toto, ale to nejvíc, co jsem udělal, že jsem s těma lidma 3 roky žil, já jsem s nima spal na zemi, já jsem s nima vařil, jedl, a to je to nejvíc, co se mi v životě povedlo. A mně to přijde jako velká zpráva vlastně o tom, co je v životě důležitý. Důležitý je, abych já s těma lidma byla, abych si s nima povídala, abych tam seděla, abych se klidně tam mohla zavřít a furt bych měla co dělat. Furt. Takže to je taková ta bdělost, která vlastně, kterou tady pořád máš a pořád tě to v ní vlastně udržuje. I v tom, že když jakoby jsi začal mnout ruce, že už víš jak na to, tak tě to rychle vyvede z omylu. A to mě vlastně připadá úžasný, že nevíš jak na to. Pořád nevíš jak na to. Ale hledáš, baví tě to. A to je vlastně synonymum života. Taky nevíme jak na to. A nikdy to vědět třeba nebudem. A tak nějak jako prapodivně toužíme po tom, aby jsme to věděli. A furt bychom něco masírovali okolo sebe. Mně připadá vlastně to dobrodružství toho života, že nevíme jak na to, že se to pořád mění, pořád se to vyhodnocuje. A jako ten strom, my to neumíme tak rychle se pořád jako přestrukturalizovávat. Ale když si to zamiluješ, tak tě to může bavit. A to mně přijde vlastně strašně skvělý. Nejlepší tečka. Vlasto, děkuji. Díky taky. Díky, že jsi přišel. Díky za tvůj čas.